Kiki kočka zase vydala nové video. Kolik asi má odběratelů? To se tady všechno dozvíte. A všichni, já jsem Kiki kočka a dneska to video jmenuje se vlastně Vanilka, ale to je jedno. Prostě jmenuji se Kiki kočka a já, jelikož se vždycky ptáte v komentářích, kolik máš zhlédnutí, kolik máš lajků, kolik máš odběrů, kolik máš zhlédnutí, tak tady na to vám všechno odpovím. Samozřejmě já, jelikož mám už 26 zhlédnutí na dvou videách a 8 odběrů na třích videách, na 4 videách teda, no, tak já, jelikož už natáčím rok, ne, teda ne rok, budu natáčet rok, no, tak omlouvám se mojí kámošce, která se mnou chtěla natáčet na YouTube, no a chtěla se mnou mít společný jakoby kanál, ale já už nemůžu to změnit jenom tak za rok, protože tak. Ano, já prostě vám chci poděkovat. Toto je poděkování. Mám na jednom videu 26 zhlédnutí. Je to pro mě velký číslo. Prostě já nevím, jak jste to tam mohli dát. Já nevím, jak jste to mohli zvládnout. Au, ježišmarja, promiňte. A já nevím, jak jste prostě na mě mohli být tak hodný. Mamka je prostě nejhodnější a koupila mi tuto Loposu dogu. Jmenuji se doopravdy Vanilka a nechci vám zkazit vaši radost, ale mám vás ráda. To, co jste dokázali na videu, na videích ostatních, tak to jste dokázali i u mě. Třeba moje kamarádka Maruška, ta má už taky několik zhlédnutí a zvládli jste to i u mě. Takže můžu vám poděkovat za to, že jste takový super lidi a že umíte prostě podporovat druhé. Ano, a nechci to jakože nějak usmutňovat, ale prostě děkuju vám moc. No, tak ahoj. Mua.